Varování. Vláda a všechny osoby, co se objeví ve videu, jsou školení herci a profesionální kaskadéři. Každá scéna je na 100% sehraná. Nic z toho určitě není pravda a rozhodně to doma neskoušejte. Počkej, to je jako fakt, jo? Ne, vole. Co? Teda jo? Jo. Tak. Vláďa Kandlet, že? Kdo to psal? Já s kámošem a s Pavlem Hrubešem. Fakt to psal ty? Jo. Pánové, je to tady. Jdeme na to. Jsem tady jak, vole, v první třídě, jak je vysoký ten stůl. Pánové, jako nikdy jsem si nemyslel, že budu točit tenhle kontent. Vždycky jsem si říkal, že ho točit nechci, ale to jsem říkal i o balení holek a o různých věcech. Nikdy jsem si nemyslel, že budu točit nikdy sem. No. Takže piješ. Vždycky jsem říkal, že nechci, aby takže to... Piješ. A jo. O. Dámy a pánové, vítám vás u prvního videa na tomhle kanále, co se týče tohle typu. Vítám vás u Nikdy sem. Je tady dneska se mnou Sibiřan. A je tady se mnou Lišák. A dneska jsme se rozhodli natočit Nikdy sem, které spočívá v tom, že ten, jak to vysvětlit líp? Je to nikdy jsem, takže když řekneš třeba, nikdy jsem nebyl venku, kdo byl venku, pije, takže pokud jste udělali to, co se řekne nikdy jsem, pijete, pokud jste to neudělali, chillujete cecíky. Přesně tak, každopádně sebe, ale bude číst ty otázky, které vy jste mi posílali na Instagram, takže se teď vyměníme a jdeme na to. Chillujeme tady cecíky. Ani to vlastně není o tom, kdo vyhraje tenhle, to není o tom. Tady nemůžeš vyhrát, ne. Vybuch! Vybuch dva! No, každopádně. Ne, to fakt ne. Hej, co jste, co to, proč to je zase celý mířený proti mně? Bohužel. A čum tady? Hra je hra, já jsem to viděl, kámo, ty to nečti, ty kámo, on to čte. Game is game. Tak ty řekneš, já jsem to viděl, kámo, ty to nečti. Vidíš, jak Ježíši, uplakaný. Dobré, já jsem tady rozhodčí. Nikdy jsem neměl nic s někým Love Islandu, píše Jakub Angel. Takže kdo z vás někdy něco měl s někým z Love Islandu, ať už to produkční tým, či obsazenstvo, můžete se napít. Tak kámo, stejně to řekla v podcastu. Wow! Je tam, ty vole. Kámo, tak nám řekla to se... v podcastu. Naznačila. Ty krávo. Já nebudu říkat, kdo to byl. Tak můžu to říct já? Ne. Když to řekla. Ne. Ne. Ale nespali řekla, spolu. Řekla. Jaká byla odpověď? Měl jsem něco. Byla to holka. Byla to žena nejvíc kontroverzní. Žena. Já, aha. Jenom si kámo uvědom, že pak ty krávo, to stejný ti budu dělat já. Ježíš, dobře, jedeme. Ne, ty zase budeš čumět tak u toho rande na slepo, vole. Nebudu. Nikdy jsem neměl pozvracené boty od holky. Co to je jaký osobní? Ježíši, no byl jsem na jednom takovém rande, vole, prostě vzal jsem kočku, vole, na víno. No a prostě to přehnala a pak zvracela, že? A pozvracela mi boty. A co jsi jako, jak jsi na to reagoval? Nic, držel jsem jí vlasy, že jo, jako, a byl jsem na ní hodný, tak jako, jaký jsem neměl na ní být, když se zvracela, jí musela být taky na piču. A držel jsi za hlavu? Ne, dobře, jako nebyl jsem na ní zlý, byl jsem na ní hodný. Nikdy jsem neměl sex, nečum se tam! Na veřejnosti, nikdy jsem neměl sex na veřejnosti. A můžete jako doplnit třeba kde? Co je na veřejnosti? Na veřejnosti je jakoby veřejné místo, bych řekl. Kde pak Vladíku jsi to měl? Týně. Na čem? Příběh Hraček, ne. No tak ne, jako šli jsme prostě, já nevím, jaký to byl film, ale prostě jsme se rozhodli počilovat, jít trošku do... No, tak měl jsem ten naposled, jsem říkal, ty třeba ve vlaku v Indii jsem měl sex. Tři, ty jsi nebyl v Indii, ty prašivko. Jsem byl tři měsíce v Indii, vole. Okay. A jaký to bylo tam v té Indii? Kámo, bylo to, jako v Indii to bylo takový jako, jsem rád, že jsem to věděl, už bych tam nejel. A sex v Indii ve vlaku, kámo, v tom spacím. Že? Počkej, však ve vlaku tam je úplně naplně ne v Indii. Ale ne, to bylo, to bylo, ale jako nebylo to tak, jak si, vole, z těch videí. Ale jako byli jsme tam, to byl ten spací vlak a byli jsme tam, to byly snad čtyři jako lůžka. A jako bylo to v klidu, až trochu mě stal Rašít, mě trochu sral, jak vole na nás koukal, ale jinak to bylo v klidu. Rašít tam koukal. To byl strojvůdce, že? Ne, to byl tam ze spodního patra, tak on vždycky to... tam byl takhle. Ne, nepovídej, jaké klasiky? Radši, to je moc už. Tak v autě, okay. V autě na veřejnosti, no, a kde jako v Křoví. Ty vole, v Davisí. Kámo, co děláš? No, ale já jsem rád říkala, že to znamená. Ty vole, a jaké to bylo? A co byly tam kraky, jak jste jeli? Mám tě rád. No to bylo taky, kámo. My taky. Ty, no. Taky, jo. Nikdy jsem neměl sex s holkou z restaurace kvůli free křídílkům. Nebo jakémukoliv jídlu, samozřejmě. Ta křídílka můžou být jakože třeba KFko. Neměl. Napadá, nebo něco takového. Neměl. Taky ne, to ne, určitě ne. Co se chtěl říct? Co ne, ne, že ne, kvůli ničemu jsem neměl, ne, nemám... Ale měl jsi se jako holkou z restaurace? Tedy? Ne. Ne? Dobře. Kámo. Dobře, dobře. Takže neměl? Neměl. Říkáš, kvůli free jídlu jsem neměl nikdy okay, sex. Okej, okay. Nikdy jsem nerandil s nezletilou. Ale nezletila je pod 15, že? No.
No, tak kámo, to až jako vaše 18. Nezletilá ne. Je pod 18. Jo, nezletilá je pod 18 asi. Jo, jo. Nebo tak, když neradil. Vy jste byli zletilí, takže... A když se a počítá se, když mě podělala, řekla mi, že jí je 17? Jo. Ale nespal jsem s ní. Aspoň nejsi obviněnej policií, vole. To je pravda, aspoň nepodávám. To nebudu zpětně, že? A zítra, vole, na těch news. Vladimír Kadlec, spolu. A já tady s Liškánkem. Ale na sele. Nikdy jsem neojel ex svého kámoše po tom, co se... Uf, ty bane, to jsem píšný. Kámo, to bych v životě neudělal. Kámo, brokout. To bych v životě neudělal, ale stalo se mi to. Nikdy. A baví se s ním? Odpustil jsem ho. Jo, odpustit je dobrý, ale kámo, víš, co si myslím, odpustit, že ne, ale kámo, je to... Je dobrý odpustit. Je to, ne, určitě, ale je to, kámo, jeden z největších podělů, co můžeš udělat a já... To je, je to odporný. Nikdy jsem neměl nic s mužem, počítá se i líbání. Dal jsem si s Johnem, teď jsem to říkal ve vědu, omylem jsem si dal s Johnem pusu na Bali, kámo, při západu slunce na pláži, jo. My jsme si dělali prdel, vole, něco tohleto a děláme prostě jakože pusinka, kámo, ale bohužel jsme se dotkli. Takže to omylem. Při západu slunce, omylem. A kámo, a nejhorší je, že to bylo, čum, to bylo na Bali, ten nejhezčí západy slunce, no. My na pláži, to byl ten první rok ještě s ex a tohle, všechno, a my jako, kámo, to je romantika, a najednou jsme si omylem dali, a my do píči. Na píce. Omylem. A kámo, ale jako, to byl flex, jako sorry, ale ty vole, při západu slunce na Bali. Tak, to je už na to sere, ty vole. Pojď. Ty vole, já si. Nikdy, kámo, nikdy nedůvěřuj. Ale prověřuj. Nikdy nedůvěřuj. No jedem, dál Cibiku, pojď. Nikdy jsem neměl nic s influencerkou, kterou jsem nevytvořil. Tudíž Štěpánka je z Kolavin. Takže jakákoliv jiná influencerka může to být kamarádka, může to být absolutně neznámá. Jak jako slečná, nevytvořil? Aby šla ven Štěpánka z toho kola. On jenom reje, vole. Jo, aha. Nechcete se rozpo... Tady víme, to si říkal Kerry, to si říkal v podcastu. A já jsem ještě z jednou. Ty vole. Kterou? Takže něco víc, nebo? Něco víc, ne. To... Takže jenom pusinky. A tak jako to můžu asi říct, že ne. Tak to už je promlčené, vole. Myslím, že byl youtubering a vykousl jsem se, už vím, že s pálenkou kdysi. Ale dávno to byla ještě však to. Však teď je borce 20, ne? Kolik ne. Teď je 20. No však? Není. To bylo 7 let zpátky. Tak to zároveň ještě nás. Za tu s tou nezletilou se napíš. No a dělej hned, ale z místa. Joj! Kámo, nedělej to, teď se přiznám. Ježiši, ty mi nebeč, no. Kámo, tak jste oba byl obvinění, pro mě je zlé normálně. Mě je zlé. Nikdy jsem nebyl na rande s influencerkou, která již měla, již dovršila věku 18 let a nechtěla po mně, ať s ní lozím po dětských prolízačkách. Tak tohle to vám někomu, že jste byli se slečnou prostě influencerkou, co chtěla lézt. Přečti to celý ještě jedno. Nikdy jsem nebyl se slečnou, jenž dovršila 18. roku života. Takže už jí bylo 18. Ano. Víc? A nechtěla po mně, abych s ní lezl po dětské prolízačce. Ty ne. A co ty? Byla jí víc. Bylo jí 19. 18 a více. Však to tu je, že jo. Už dovršila 18. věku. Takže 18 plus. Klidně. Nic jsem s ní neměl, no ne, upozorňuji. Tady je napsané. Nech ho domluvit! Ano, to chvilku hubu, já tady něco zase. Ty není reakce. Tohle není reakce, vole. Sám se tu s tím blbě z toho šaradí. To ne. Ne. Jsem s jednou holkou prostě, ani ne, jestli to bylo rande, prostě šli jsme se najíst tohleto. Influencerka? To tam je? A, jo. Jo. A? A v jeden bod, v jeden bod najednou prostě vydala chávo tašku do ruky a lezla po prolejzačkách. Ale jakože, ne jakože, ale jakože, já jsem si myslel, že to někdo natáčí, jakože jsem si říkal, že to je absurdní, že to není možný. A tak jsem tam tak stál, kámo, s tou kabelkou a já kouka. A nikde nikdo, kámo. A ona, pojď taky. A já, a tady lídám věci. A no, jakoby zvláštní. Můžeš říct, kdo to byl? Ne, nechci. Známý? Znáš jí, ale nechci to říkat. Ale je to TikTokerka. Takový rande jsem ještě dobrý nezažil. Dobrý randičko. Bylo to hezký. Víš, to je to něco, co jsi nikdy nezažil. Tak. Prostě. Nikdy jsem nikomu neposlal fotku svého přirození. Jo, tak to jsem nikdy neudělal. Vlastně, tak ten Zoom, vole, 50x nebyl ten, když. To jsem nikdy neudělal. Nikdy? Nikdy. To vole. To jsem taky neudělal. Nikdy jsem neměl trojku. Klidně s chlapem, ženská nebo dvě. Ty měl? Prosím tě, chodil s bisexuálkou, kámo, to se nabízí, vole. Chápeš? To neznamená instantně, že když chodíš s bisexuálkou, že jdeš šukat ve třech. Kámo, ale to se tam nabízí prostě.
A dá se, jak se to zvládá? Je, jako, jaký manuál na to? Náročně rozebírat tady. Hej, a bylo to jako, že tak chvilku tamto, nebo bylo, nebylo to s kámošem? Ne, nebyla to, byla to zbyla holkava. Okay. Nebylo to. Já si vždycky říkám, já se nedokážu představit, já se vždycky bojím toho rozhraní. Že já se hlavně nedokážu představit jako, že s druhým týpkem. Bo jak se nakladáš holku a dělá se na ten tvůj kámoš a on? No. No. Nebo vole, tam něco a ty vidíš, jak tam. To péro. Si představ, že kámo, něco děláte a najednou tady. A ty, pozor, bro. Bro. Bo, a ty tam. Kámo. Nikdy jsem nehonil na veřejnosti. Jako na hajzlech a takhle. No, pokud byly veřejné, chápeš, veřejnost. Mimo domov, prosím. Kámo. No, dejte si. Jako občas je potřeba upustit páru, vole. Kde třeba? Kámo, když hodně cestuješ, tak se to občas stane. Jako vole, když jsem třeba vole pojel do školy, tak už mi tak sralo z matiky, jsem se vyhojit pé. Já už chápu, jak říkal Peťa, vole, že přitahuješ problémy, ty vole. Co děláš? Jak se napije, už úplně agresivní je, ne? A ty si tak... Kámo, ale vole, z tebe se stává angel, pičo, když se napiješ. Ty jsi úplně taky, ne, co? Ne, já to udělám, přestaň. Ty mě sereš. Já nejsem tady 13-letý kluk, abys mě opíjel. Ty hova. Tak to je podpásovka. A tohle ale. A smažou ti i YouTube. Nikdy jsem si nestrčil prst do přirození svého. To znamená takzvaně do močové trubice. Co? To neskoušel, jsem malíček, tak jakože nech. Co? Proč bych to kurva dělal? To ani náhodou. Bro, tak teď mi něco. Co? Ty jsi to zkoušel. Kámo! Mám to vědět, je tam, je to otázka od tebe, vole. Ty jsi to zkoušel. Kámo, je to otázka od tebe. Tak ježímada, to mám vole malé prsty, chápeš. A malíček si tam jako by to. No tak jasně, to musíš tak a vykroutit, že? Tak když se ti tam zasekne močový kamen, kam musíš? Kámo, končíš. Bro, teď ser na to, ser na to. Kámo. Jako reakce jsou super, kámo, jako bro, tohle, ale fakt ne. Tohle je moc. Posral. Kámo, ale ono to je dobré. Ty jsi to fakt zkoušel. Ne, vole. Kámo. Co se tu stalo? Ne, já, nikdy jsem se nevychcel do umyvadla. Ježiši Maria. Kámo, já k tomu mám, no to je jedno, to je dlouho. Hej, mně přijde, že chcení do umyvadla je jedno z nejlepších věcí, co kdy vzniklo. Protože jako čurání do umyvadla, to je normálně symfonie pro péro. Kámo, nesmíš to tam nechat dlouho, protože pak to zaschne a smrdí to. To jsem jednou udělal. Musíš udělat takhle. Rukou? Ne. Já? Jazykem. Kámo, tak poslouchám. Jazykem. Jedno, já jsem si, že jo, já jsem urval se ve státech, jsem si urval koleno, jezdil jsem na rehabilitace. Byl jsem na té rehabilitaci, kámo, bylo to v 7 ráno, měl jsem předtím, vole, kafe a nějaký sladký. Byl jsem s mámou, jedem z té rehabilitace a tam máš banky a ty přijedeš do banky a máš to drive-thru. Mm-hmm. Jo, že prostě přijedeš k autu, jak v Mekáči v autě a prostě řekneš, chci vybrat $100. Kámo, tam mě chytlo sraní, ale šíle. Je? Já kdybych, hele, já až budu si dělat svůj dům, tak tam nebudou pisoáry ani hajzl, tam budou jenom umyvadla. Kámo, já bych dal místo pisoáru umyvadla a místo dřezu bych dal pisoáry. I love you. Víš proč? Proto tě mám rád, kámo. Já jsem si tě fakt vybral, vole, proto, že ty máš úplně nápady jako já. Je to ale taky tě mám. Jo, promiň, kámo. Já přemýšlím nad tím, jak to, vole, chci udělat. Ty máš kočky? No, bohužel, vole. Nikdy jsem neochutnal vlastní mrtku. Kámo, zkoušel jsi to? Hej, to je věc, kterou se, to je pro mě jedna ze víc nechutných kámo, věcí. Kámo, jednou jsem se vás jednou holkovala, ty jsi to fakt neskoušel a já. Proč bych to vadil? Kámo, kdo by to... Víš, co bych jí řekl? Já sice ne, ale baby, chceš to zkusit ty? Hotovo, jemá. Kámo, musíme, hele, čum, ty říkáš to baby, fakt něco najdem jednou, ale musíme dát nějaký školení. Delší. Kámo, tohle bylo tohle fakt dobrý, trapný, kámo. Ale je tě fakt líto. Nikdy jsem nic neukradl v obchodě. Čorky, ty se napili tady v té kukle, kámo. Kámo, ty vole, já jsem neměl lovek, když jsme byli máli. Tak řekněte co, řekneme story. Ty vole, já nevím cokoliv, co tam bylo. Věcí. Jo, tak to já jsem ukradl. Hej, ale víš co, já jsem to dělal v pikaně, víš, jak jsem kradl? Já jsem tu věc sněl v obchodě a pak jsem to vyhodil. Tak to si neukrad. Já jsem si ji půjčil. Aha, vrátil z hovno, nebo co jako? Kámo, já jsem jednou, když mi bylo třeba 16, jel pro arašídový máslo. Prostě já to pak budu střílet. Nikdy jsem neprováděl. Tady napsáno, nikdy jsem nerimingoval, ale nikdy jsem... No tak asi jsem nedával úplně riming. Dobře, tak jinak. Nikdy jsem neprováděl nebo nepřijímal riming. Jako... Chceš ukázat, co to je, nebo? Já vím, ale tak asi občas se to nechtěně tam posralo, jakože někdo... Ne, jako jak tak... posralo? Jak nechtěně? Jak posralo? Já jsem o to neprosil, o ten rimming. Já taky ne. A na ty, kdo neprosí o rimminga, stejně ho dostanou, aniž by chtěli. Živí jo! Tak zlaté brno. Nikdy jsem neukradl rodičům peníze z peněženky. K
kdo není, vole, zloděj, není zloděj, že? A já, Arsene Lupin, že? Já jsem vzal, že tak jako určitě, vole, tak oni mi nedávali kápesný, mám rodiče dali kápesný, no, já, víš, co mě dávali? Pěstí do trošky, mě nedali nic. Tak jako byly doby, kde tam ani ty prachy nebyly, takže nebylo z čeho brát. No pak už jsem, vole, už měl útrum, že? Protože už neměli love. The fuck? Captain Price, že? Kámo, to je furt to stejný dokola? A oni si budou myslet, že to je jenom na video, ale on je taky i mimo video a ještě horší. Jak jsi se mnou ležel tady v posteli se Ježiš, nemluv o tom. Dámy a pánové. Jsme spolu natočili podcast, pak přijel do Prahy ještě znova. A pak jsme spolu leželi večer v posteli. Mazlili jsme psa. Gauči. A úplně jsme se smáli jak milenci. To nezlepšuješ, mora. Já nevím, co to, já jsem to musel odlehčit. Ten příběh šel jakoby... Hey, no, kámo. Můžete obejmout, ten tak? Cítil vymečený. Mě? No, obejmě to. Já vám hlavně pak musím říct o Vláďově jednu věc. Jo, ježiš, vodu! Já vám musím říct o Vláďově jednu věc. Když jsme se potkali, tak on prostě vypráví ty svoje historky. A já jsem se byl na 99% hovno. Na 100% jsem si byl jistý, že kecá. A teďka to říkal Péťa to říkal. Že on byl udušená a říkal, že prostě ty, co vyprávíš, takže to zní absurdně, ale je to pravda. Od té doby jsem si to potvrdil. A to jsem prostě chtěl policajtama, jak jsem on vždy, je magnet na věci, které se nikomu nedějou. Nemáš možnost je zažít. A on je prostě zažívá. Teďka ty minule ke mně přišel 3 dny zpátky. To bylo asi u mě byl a bracho, nevěříš, co se mi stalo. Venčím psa a týpek mládil ženskou. A já, co? Viděl jsi někdy něco takového? Nikdy jsem se s nikým nevyspal na prvním rande, to je taký basic. Já nikdy neměl oficiálně randovat, dejme tomu. Už jenom to, že s tou holkou jde, že to trošku líto být rande, ne? Na. Jo? Já. Vole. Já. Já jinak. Už máš nějak víc pije, tak víc agresivní úplně. Ne, ale já nejsem agresivní. Já vůbec nejsem agresivní. Kámo, nejsem vůbec agresivní. Každý agresivní člověk je první, co vám řekne, vůbec nejsem agresivní. Kámo, kolikrát jsme spolu pili, nebo jsem nebyl jsi nikdy agresivní. Jsme kamarád měl oslavu a já jsem zrovna, já jsem nepil, já jsem měl antibiotika, že jo, a nepil jsem a prostě vůbec jako být v klubu střízlivě je dost zvláštní, ale prostě byla to kamarádová oslava, chtěl jsem tam být. A všichni ostatní chlastali. A bavím se tam se 2 holkama, přijde Vláďa a z ničeho nic jde k tý holce, ona měla brejle a říká, ty máš špinavý brejle. A já, divný věc, co řekneš první holce, jako na první holce a tak dále. A on, od péra. Jo, bro. Tak říkám, dobrý, tak jsem se to snažil zachránit. Vláďa, vole, udělal 2 kroky zpátky, chvilku jsem byl s někým jiným, přišel zpátky k ní, ona už koukala. Vypadáš, kdyby ti je někdo postříká. Ježiši, kámo, další otázka. Nikdy si neusnul při sexu. To nejde. Ne. No když možná je holka na tobě. Počkej, on se napil, držubu. No vidí, jo? Já se pamatuju, jak to bylo. Byl jsem se hrát celkem dost opilý, s nějakou kočkou. Ty vole, jako vlastně byl jsem zrušo brušo, jako fakt, jako bylo to to. Zrušo brušo? Zrušo brušo, okay. Kámo, fakt jako normálně chill, ty vole, vášeň. Ležím. Byla na mě. A najednou jako koukám a já. Yeah! Takhle to bylo. A najednou, jenom jak vím, jak jsem v tom snu, a nejenom mi buď takový dunění, jako. A pak se proberu a kámo, já jak dunění. Já jsem znásilněný. Normálně takhle, tohle byla, jo? Tohle byla první věc, co mě napadla regulérně. Kámo, to je deep. Kámo, přísám bohu. Když jsem se celkem viděl, ale pak jsem v tom začal. Jako jak jsi byl v tom polospánku. Jak jsem byl v tom polospánku, tak já jsem myslel, že jak usnu, tak mě nechá bejt. Ale jela komba. Kámo, ale to je znásilnění. Pojď. Usnul jsem a probral jsem se do toho. A je to šok. Kámo, no, prdol... dobře to chápu, o tom se o tom se o tom ne, se. Ne, je to šok. Je to šok. A dneska jakoby normálně jsem si řekl, ha, je to prdel, ale vlastně jako dneska zpět, když si uvědomuješ, ona za to nemohla jako samozřejmě. Kámo, to je jak kdybych já jsem spal s nějakou holkou, ona u toho usla a probudila se o 3 minuty později. Ne, ale vážně, já vím, to, ale proto jako pro mě osobně to byl šok, protože no to nechápeš. To chápu. To nechápeš. Tak ale jinak klidu, já jsem si pohodil, nemám žádný trauma. Jsem very že měl furt erekce, ty vole, se divím. Já taky čumím. To je taky zvlášť. Jo, to bylo fakt krutý. Mně se líbí, jak my furt mezi sebou máme jakousi... Přestože jsme absolutní hovada, to taky, ale máme furt nějaký pravidla. A ty pravidla se prostě respektujou. Protože se respektujeme jako tvůrci, že jo? Já jsem chtěl říct jako lidi, dobře, ale... jebat, nemá to smysl, vyberem ty sami. Nikdy jsem nebyl zavřený. Ať už na... No? Ať už na kámo CPZ-ce, nebo záchytce, nebo... Hele, nikdy jsem nebyl omezený na osobní svobodě. No tak to ne.
A ty jsi a počkej, když jsi byl na vyslechové místo. No, byl jsem mladý, chápeš, a prostě to. Byl jsem mladý a dělali se věci. A ty? Ale, a to byla jenom CPZka. No a ty? Byl jsi na CPZce? Ale byl jsem mladý. Nikdy mi nehrozilo vězení. To já jsem jednou v kriminále pořád, ty vole. Ne, nehrozilo. Tak zelo. Ne, jakože... Jakože kdyby se na mě přišlo, že hrozilo, anebo jakože už jsem měl nakročit. Že mi dali normálně věc, že mi hrozilo vězení. A co to bylo? Hrozilo mi 4,5, že jsem se vydával za Benga, vole, což je píčovina. Jo, to si pamatuju, kámo, no. To už jsme řešili. No, tak to bylo na píču. To byl nějaký prank call, ne? Ne, to nebyl prank call. Ne, ale to je docela, no. No prostě, bylo to, vole, jakoby datlem a na datla byla ta věc, to už automaticky přináší problémy, ale, vole, udělali jsme prostě prank, kde jsme. Jo. Věc, že jsme přepadli kámoše v policejních uniformách, vyřeli na něho zbraněma a on byl z toho v šoku. Byla to vlastně prdel a pak nás normálně zavolali na policejní stanici a proměnili malým eskortou domů, že mám doma geany, vole. Fakt, bylo to hrozný. A jak se to vyřešilo? No, přišel jsem na výslech a já jsem takový tuntě, tak jsem tam přišel, jsem se tomu smál a oni, no, víte, kolik vám hrozí za tohle? A já, ne. Oni 4,5 a já. Na to je litru? 4,5 tisíc. A oni 4,5 roku a já. Mně? Jako... Furt neví. Jsem třeba, jo, nikdy no, jsem při jako pohlavním styku s toho holku si neuvědomil v polovině, že s ní nechci být. Jako, že to nechci dělat. Jo. No, jako, že ne, už to chceš přerušit, ale dodělal jsi to. Víš, jak to myslím. Kámo, tak asi. Je to hrozný, že? Chci to uvědomit za mě. Kámo, to je hrozně silný. Ne, ale víš, když si to hlavně uvědomíš? Ne. Když to skončí a máš prostě post nad Clarity a prostě třeba na 15 sekund vidíš ten svět, jaký reálně je. Cože, co to je? Tadle ta věc, kámo, je nejvíc real věc. Prostě co to je? Post nad Clarity. V moment, co se uděláš, jo. Tak máš prostě třeba na 15-30 sekund čistou mysl, jo. A prostě přemýšlíš nad světem tak. Reálně. Bez nadržení prostě, jo. Protože většina chlapů přemýšlí nad světem nadržením, ale protože jsi zrovna to dokončil, tak prostě máš nula nadrženosti a přemýšlíš nad světem, prostě vole, jaký a ta holka, je? A ta holka, kterou budeš vnímat stejně nebo aspoň podobně po tý pousnat Clarity, tak tu si vem, kam. To je pravda. Nikdy jsem nepřemýšlel o svojí sexuální orientací, chill. To každej asi. Já se taky ne, kámo. Jak jsem byl mladší, tak jsem měl takový to, že jsem pokud si říkal, že doufám, že nebudu gay. Že doufám, že nebudu gay? Jo. Dobré, tak ale já to chápu, dobře, no okej. Nikdy jsem nebyl milionář. Jakože USD nebo CZK? Ne, CZK. Co děláte? Tak chce, co napiju. A kdo tu sedí? Já mám pak žízenku. Tak se napiju. A já to normálně dopiju celý. Dopij to, Lišák, pojďme to dopít. On v každém videu vždycky. Přišlo pojďme to dopít. 17 tisíc. Dělej, dopíteme to. Nebe to dopít. Co to mám? Tak za 2 roky se to vystřádá. Nemusíš to vysvětlit. Dámy a pánové! Děkuju vám, že jste dokoukali tohle video, trošku jsme se zjebali, ale o tomhle to video bylo. My vám děkujeme za to, že se vám to líbilo. Dejte minimálně 10 000 lajků zase. A někdy to zase opakneme, si bych děkujem, že to s náma vydržel. Bylo to těžké. Honzo, vás mega rád. Taky brácho. Víkáme, jak už se jsme na mrdek, se máme rádi. My se s váma loučím a těšíme se rád z dalšího videa. A celé na Hero Hero. Jo. Jo? Vůbec taky. Určitě ne. Píčo jsem se docela najebal, abych přivolil.